Co jsou to peníze? No, peníze to je luxusní auto, drinky a krásné ženy. No a když nejsou? Tramvaj, Já to věděl. Já věděl, že jsem si vybral dobře. Co jako? Nejlepšího kámoše. Můj bracha je v nemocnici a tohle dneska dostal ke snídani. Rajče, nektarinku a tavený sýr. Na oběd dostal Termix a rohlík. Umpa, lumpa, dumpa-di-doo. I've got a tragic tale for you.